2. až 6. června se mladší a starší žáci Jimmy Rugby klubu Vyškov zúčastnili zájezdu na turnaj do Francie Cannes Mandelier. Po dlouhé cestě všichni využili možnosti vykoupat se v moři. Následovalo přivítání v areálu klubu Mandelier, kde na všechny čekali rodiče místních hráčů, u kterých byli ubytováni. V sobotu byl volný den. Dopoledne všichni absolvovali krátkou prohlídkovou jízdu po Cannes. Poté následovalo opět koupání v moři na známém azurovém pobřeží. V neděli ráno byl zahájen turnaj. Vyškováci obsadili 3 kategorie, mladší žáky do 11 a do 13 let a starší žáky do 15 let, jejichž turnaj se konal v blízkém Nice. V silné konkurenci francouzských a italských družstev vybojovali hráči do 11 let 7. místo z 21 družstev, hráči do 13 let se umístili na 13. místě z 19 mužstev a hráči do 15 let obsadili 14. místo z 16 zúčastněných. Dosažené výsledky si zaslouží velké uznání, vždyť ve Francii je rugby národním sportem. Pro hráče i trenéry byl tento turnaj velkým přínosem. V konfrontaci se silnými soupeři se Vyškováci nestratili, uspěli na jedničku a důstojně reprezentovali město Vyškov i svůj rugby klub.